V Roudnici se na finálovém turnaji objevil také Jaromír Blažek. Jardo, co říkáš projektu Ondrášovka Cup, který běží už 7. rokem? V podstatě neřeknu 7 let, ale polovinu toho období to sleduju. Viděl jsem i několik předávání, byly na Spartě pohárů pro vítěze. Já si myslím, že je to super věc pro ty kluky, že se konfrontují tady na této úrovni těch 13 letech a mají za to takovou tu třešničku na dortu v podobě toho, že na velkém stadionu přeberou velký pohár. Jak se z tvého pohledu změnil fotbal za ty roky, co už tobě není 13? No, strašně moc. My jsme hrávali na škvárách, tady kluci hrajou na trávě. Já jsem tyhle ty malé branky v podstatě neznal. Já jsem chytal od začátku ve velkých, takže samozřejmě všechno se posouvá dál a je to tak dobře.